bohužel ten politický mozek, já bych řekla geniální politický mozek, když nikdo nemůže mě podezírat v nějakém nadbíhání panu prezidentovi, je pryč. Tím pádem není schopen vykonávat ten úřad a je na parlamentu, na horní a dolní komoře, aby vyslovila se proto, aby ho toho úřadu zbavila. Pokud by se stal zázrak a pan prezident nabyl ty schopnosti, může podat ústavní stížnost a bude mu vyhověno a úřad mu bude navrácen. Takže myslím si, že teď zvolení zástupci lidu budou konat. A to i když okolí hradu zamezí přístupu informace o zdravotním stavu pacienta těmto komorom. Ta zodpovědnost je teď na parlamentu a politický proces se nemůže zastavit kvůli tomu, že Ovčáček s Mynářem chtějí nějaký osobní získ a brzdí ten proces patama.